Ahoj, já vás všichni zdravím. Já jsem teď tady narazil na jeden koment k mýmu videu. A co se týkalo homosexuality, a tady mi Daniel Čapek napsal takový zvláštní koment. Já tomu prostě nerozumím. A napsal tady, homosexualita byla do roku 1973 na seznamu nemocí, a to z pádných důvodů, a to těch, že definici nemoci spolehlivě splňovala. To, že byla potom vyškrtnutá, bylo z důvodu nátlaku homosexuálů a ničeho jiného. Takže, jestli to dobře chápu, tak to znamená, že jsem prostě asi nemocnej. Takže já jsem nemocnej a mi to prostě napíše tak. Proč jsou lidi takový svině? Tak já jsem nemocnej a mi prostě napíše, ani mě nedá předem vědět, teď se připravím. Já nechci být nemocný, já nechci být gay. Já nechci být teplej. Já už nevím, co mám dělat, já prostě jdu po městě a chci koukat na ty holky a prostě nejde to. A prostě všichni píšou, že to je nemoc a že prostě žiju v hříchu, tak dobře, tak já nechci žít v hříchu, nechci být nemocný, ale tak mě někdo vylečte teda. Prostě vy mě ten... Já nemůžu prostě už dál takhle, já si chci hrát s těma ženským a prostě s těmi prsy, nebo jak se to jmenuje, nebo s tou vagínou. Pomožte mi, už konečně mi někdo pomožte, já už nechci být gay, prosím vás. Jsem se úplně zhroutil. Hrozný. Hrozný. Pardon, že jsem se takhle vylil.